je to tak. Opravdu poprvé, co se tenhle trik bylo do tým republice. Triková hra dokončena. Gratulace majstra České republiky ve sprintu. Nejlepší Hrčo, nejlepší. To byl se váš. Kluci. Konečně, protože mu to tady nevyšlo a dneska to dál. A kluci, tohle je David Hrčka, alias David Hradil, alias Hrčka. A máme ho tady na rozhovor, protože jako první v republice se mu podařilo odjet jeden trik. Který to byl? 900. A kde to bylo? V rádiusu ve Zlíně. A na jaké akci? Na Panda Gymu. Takže mi taky ve zprávách. To bys napřed A musel jaké mě z toho jezdit. máš pocity? No, jsem rád, protože jsem to dal. A taky protože jsem byl první. A kdybych to nedal dneska, tak už by to bylo trapný asi. A jak dlouho už to zkoušíš? Nebo jak dlouho se pokoušíš o to, abys to odjel? 3krát jsem to zkusil. Na závodech? Jakože tady na Stereo Gymu. Jako ve Zlíně 3krát si to zkusil přímo. No, tak párkrát na tom Stereo Gymu, pak v Pardubicích a tady. Tam jsi to moc nepřetáčel. A jinak si to jako netrénoval nikde doma třeba? Ne, tam není kde pořádně. Takže prostě to se vždycky přijel na závody a zkusil si. Jo, A konečně se povedlo. jo. Tak jo, gratulace. Tak děkuji. Dík. Gratulujem, Hrčo. Díky.